V balíčku bych si hrozně rád vytáhnul sebe, abych měl vyřešený dárek k Vánocům a mohl tu kartičku někomu dát. Na první kartice mám Patrika Helebranda z Budějovic. Asi mu úplně nesvědčí česká liga, protože je to spíš technický hráč se skvělým vedením míče. Na další kartice mám Lukáše Budinského, který během své kariéry měl super sezóny, kdy se mu fakt podařily a tady v Baníku úplně nedostal příležitost a asi mu to úplně nesedlo a teďka je na hostování. Marián Tvrdoň z Viktorie Plzně, tak je to mladý kluk, brankář a měl jsem možnost ho vidět teďka s Bayernem a byla to pro něj super zkouška do budoucna. Václav Jemilka na kartičce ještě ze Sigmy Olomouc, ale přestoupil do Plzně, levonohej hráč a myslím si, že i do rozehrávky slušný hráč. Martin Chlumecký, s tím jsem měl možnost hrát už dřív na Dukle a tam udělal velký progres. Postupně přes Teplice se dostal až do Baníku, ale tady měl trošku smůlu a nemohl ukázat, co v něm je. Dominik Simerský ze Zlína. Myslím si, že ve Zlíně už hraje docela dlouho a svoji hru má asi založenou hodně na poctivosti a na nějaké organizovanosti. Jan Juroška z Baníku Ostrava. Když hrál, tak myslím si, že výkony měl slušný, ale měl problémy se zraněním. Poslední kartička je Martina Doležala, který byl dlouhodobou stálicí Jablonce, kde se mu dařilo dávat góly a díky tomu si vysloužil možnost si zahrát zahraničí. Krále balíčku si volím Mariana Tvrdoně. Nazbíral první starty v Lize mistrů a budu mu přát, ať se mu daří v kariéře. Pokud fandíte fotbalu a máte ho rádi, tak si kupte balíček a zkuste si v něm najít svého oblíbeného hráče. Kartičky vypadají hezky a určitě se vám to bude líbit.